Dáme si ping-pong, fotbal a skvoš, v modrej tepláci, spod smer a pojď. Dobrý den, vítáme vás u hlavní sportovní relace, dnes s Kateřinou Krutilkovou. Dnešní datum je 10. září 2013. Dobrý den. Po celou dobu dnešních aktualit světa sportu můžete hlasovat pro borce na konec. První kandidátka je Martina Lopušná, pro kterou hlasujete SMS ve tvaru Martina na číslo 906 02 03. Také můžete hlasovat i pro Jusena Bolta. SMS ve tvaru Jusen na číslo 906 02 03. Akce. První aktualita. Na turistickém kurzu se uskutečnil mezinárodní turnaj ve volejbale, ve kterém se ve finálním kole utkali dva české týmy. Volejbalový klub Toitoi a volejbalový klub Domestos. Pro změnu tragická zpráva ze střelby z prostřední Bečvy, kde vítězka Josefína Nejschlebová střepila komisaře Rexe. Na místě však byla profesionální zdravotnice, která panu komisaři zachránila život i nohu. Pravina? Jedino. Jdeme se podívat na výsledky v borce nakonec. Hlasování končí právě teď. Ano, z režie právě dostávám výsledky, sčítání hlasů. Pán vítěz dostal přes 500 000 hlasů. A vítězem, už ho tedy znám, se stává Martina Lopušná má důležitý. U které je teď můj kolega Adam Kostelník. Ano, ať slyšíme se. Ano, Kažo, slyšíme se. Můžeme vidět finišující Martinu, jak jede už do rovinného cíle. Dobrý den, paní Martino. Dobrý den. Máte za sebe dobrý pocit? Jo, jsem úplně, vydala jsem ze sebe úplně hodně energie, takže jsem úplně šťastná. Co říkáte na tohle počasí, přálo vám? No, jako, předpovědi bylo, že má být jakože slunečno nebo mírně zataženo, ale mě takové špatné počasí vážně neodradí, takže já jsem prostě úplně, jsem šťastná, že jsem dojela v pořádku. Své soupeřky jste předala o 4 km dopředu. Wow. Co na to říkáte? Jsem prostě úplně ráda, protože jako ty moje soupeřky nestíhaly tak, jak já prostě s dechem, protože já jsem si to vážně užila. A můžete vzkázat něco vašim fanouškům, které vidíte tady? Sportujte! No. Děkujeme. Na shledanou. Na shledanou. Už! Čap! Ha, ha, ha.